Vítejte. Dnes se ponoříme do jednoho, řekl bych, docela zajímavého příběhu o mezinárodní spolupráci. Máme tu článek z univerzitního magazínu Academic. Popisuje projekt mezi Vysokou školou báňskou, Technickou univerzitou Ostrava a jednou univerzitou, která je až v Tichomoří. Je to Christ University in Pacific v království Tonga. Přesně tak. A my se podíváme, co přesně tam ti odborníci z Ostravy dělali, jaké technologie nasadili, proč je to celé vlastně důležité. Přijde mi to jako fascinující ukázka, jak se výzkum může přenést do praxe, a to doslova na druhý konec světa. A kdo konkrétně z Ostravy zatím stál? Kdo tam letěl? Konkrétně to byla skupina odborníků z katedry kybernetiky a biomedicínského inženýrství z Vysoké školy báňské v Ostravě. Pojďme k tomu systému. Co tam na té univerzitní budově vlastně sleduje? Jsou tam dva typy senzorů. Dva z nich jsou meteorologické, ty měří teplotu, vlhkost, tlak vzduchu a to docela často, vlastně každých 5 minut. Každých 5 minut. Aha. Ano. A pak další dva senzory hlídají stabilitu samotné budovy, jestli se třeba nějak naklání. A zajímavé je, jak spolu komunikují. Používají bezdrátovou technologii IQRF. Ta je navržená pro hodně nízkou spotřebu energie, což se tam samozřejmě hodí. Ty senzory tam vytvářejí takzvanou mesh síť. Mesh síť? To znamená, že si zařízení můžou signál i předávat mezi sebou. Když jeden uzel rádiově nedosáhne přímo na centrální bod, tak to pošle přes sousední uzel. Zvyšuje to dosah a spolehlivost. To dává smysl. Nízká spotřeba, bezdrátový přenos, to znamená, že nemuseli tahat kabely po celé budově, že? Přesně, žádné nové kabely. A jak je to s napájením na takhle odlehlém místě? To je taky vyřešeno chytře. Ten systém je v podstatě energeticky soběstačný. Energii dodávají malé fotovoltaické panely. Ty přes den dobíjí akumulátory a z těch to pak běží. Takže dokud alespoň občas svítí slunce, systém funguje. Takže solární napájení. Pro místo jako Tonga je to, myslím, ideální řešení. Takže senzory sbírají data o počasí a náklonu budovy, posílají si je bezdrátově v té mesh síti a celé to jede na solární energii. Ale jak se k těm datům dostane někdo, kdo je potřebuje vidět? Musí tam někdo fyzicky chodit a stahovat to? Ne, je to chytřejší. Všechna data ze senzorů se sbíhají do jednoho centrálního bodu. Je to malý počítač, který funguje jako koordinátor sítě, mikropočítač a na něm běží potřebný software a databáze. Data se zpracují a uloží. A k tomu se pak dá připojit? Přesně tak. A teď to důležité pro samotné zobrazení dat. Pro tu vizualizaci se používá open source nástroj Grafana. Umí zobrazit aktuální stav, historické trendy, prostě všechno přehledně a celé je to přístupné přes internet. Takže kdokoliv, kdo má oprávnění, se může odkudkoliv na světě podívat, jaké je zrovna počasí a jestli je ta budova stabilní. To zní velmi prakticky. Tamní univerzita je za tenhle systém moc vděčná. Má to víc rovin. Jednak je to samozřejmě praktický nástroj pro monitoring, to je jasné, ale hlavně to tam vnímají jako takový, řekněme, pilotní projekt. První krok pro zavádění moderních technologií, konkrétně technologií, kterým se dnes říká internet věcí. Připojení zařízení k internetu. V tomto případě senzorů, aby mohli sbírat a sdílet data online. A co je možná ještě podstatnější, tenhle konkrétní systém považuji za takový základní kámen. Základní kámen pro co? Pro budoucí vědeckou a taky pedagogickou spolupráci. Je to o budování dlouhodobých vztahů a partnerství. Pojďme si to tedy nějak shrnout. Máme tu českou technologii, české know-how z Vysoké školy báňské, které našlo uplatnění až v dalekém Tichomoří. Konkrétně tam monitorují stabilitu budovy a lokální počasí. Používají k tomu bezdrátové senzory, které jsou napájené solární energií a všechna data jsou dostupná online díky moderním vizualizačním nástrojům. Přesně tak, shrnul si to výborně. Je to opravdu pěkná ilustrace toho, jak se dnes výzkum a technologie propojují globálně. Měření stability budov nebo lokálních podmínek je důležité všude. Sledování dopadů klimatických změn na infrastrukturu, mosty,
budovy, všechna místa, kam se člověk jen tak nedostane. To dává smysl. Ten potenciál pro monitorování prostředí nebo stability staveb v nějakých extrémních nebo těžko dostupných podmínkách je určitě obrovský. Tam by se takové autonomní systémy opravdu uplatnily. Přejeme vám příjemný den a příště zase naslyšenou u dalšího dílu našich podcastů.